někdy tady náhodou díveňavého ústa, co chodí s bílou nádobou a má tak milá ústa, se umysl. Konec. Tak máme dáreček a už jdeme domů.
Já jsem mu poslal taky fotku. My jsme po večeři, máme už i rozbalený dárky a zbývá poslední dárek od Natky. Tady jsem dostala k tomu nápovědu očíslovaný, jak to otvírat, takže let's go. To prosím. 0. Na tohle se podívej jako první. Ježiši, to je nějak hezky vymyšlený. Se mám stydět, to jsem to nebo nevím. To je dopis. Ahoj Jeničko, tkaničko. Už jsme se dočkali, jo, konečně jsou tu Vánoce, tak ti přeji hezké svátky, ale taky ti chci poděkovat, že do dalšího roku jdu s tebou, že se mnou pořád bavíš, ne jako ostatní, že si můžeme dělat srandu z věcí, které nikdo kromě z nás nechápe, třeba jako vaše Grášek, nebo že nás opět sere Timo. Nebo že i když jsme ve škole, tak se spolu stejně píšeme, i když ve třídě máme víc jak 20 lidí, se kterými se můžeme bavit, ne, proč bychom to dělali, že jsme sousedí, jak normálně, tak i v psychiatrii. Ale cítí říct jedno velké díky. Mamka se mě zeptala, já asi vždy byla tvoje kamarádka, co? A já jinak to já jo, vždycky byla je a bude. Ježiš, to je hrozně hezký. A mu to stejně taky moc děkuji a jsem ráda, že jsme kámoši. Asi fakt dáme navždycky. Což je dobře. No, tak to já se tady rozbrečím. Počkat. Ne. Tak to je boží. To si kokresla, to je mega hezký. Máš na červený vlasy, ale tak to je cool. Něco takovýhle musíme někde i vyfotit, jo. Ten Timo tady, prostě to mě budeš tady vždycky. To je hrozně hezký pomoc. Balíček LPS, bez LPS, ne. Janička tkanička, to je hrozně hezký. Ježiš, na ty to tak úžasně vymyslela. My jsme si takhle balíček dělali, když jsme byli malí. Všechno je vlastnoruční výroba. Tak to vlastně asi. Dobře, máme tu 3 věcičky. 1. Snad nevadí, že to dám. To jsou nožnice. Omega. Vlastnoruční výroba, že to je tak hezký. Takže to budou mít takový decentní nový nožnice. Ale hezky barvný. Pane bože. Ne, tak jsem to řekla, jak já dám takový kraviny. Dvojka. My máme matching. Ne. No tak to nemáme jako matching náhodou. Neřekněme, že máš tu půlku. Tak to je boží. Takže prosím pěkně, tak určitě bude best friends a my máme matching. No tak to... to je hrozně hezký. Pomoc. Tak jo, poslední věc. Asi. Tak já jsem tady třeba vůbec nečekala, že to bude mít takhle. Jej, další. Tak jo. Takže já mám prostě novou tady sadu všeho. To je boží, to je hrozně hezký. Tohle se samozřejmě vystavím. Vlogí se, když chystám Timo vaří Grášek. Tak jo, tak moc děkuji, to je mega. Tak jo, a uděláme tu menší ukázku, no, všeho, tak nějak to jsem dostala. A byly to dneska teda krásný Vánoce. Měli jsme hodně dárků, skvělé jídlo, bylo to prostě dneska hezký. No, a to jsem teda dostala, takže dostala jsem tady, no, sportovní hodinky, které jsou boží, mají to prostě hodně funkcí, fakt jo. Potom tady máme kino. Sorry I'm late. I was busy doing nothing. Docela pravdivý, no, to si bude. Pak tady, hele, skleničku, měla se sem bodat za mnou. Sklenička. Vánoční. Potom měkký chrániče na brusle, to dokonce značkový, takže takhle. Super. Potom Nike baťůžek, ve kterým mám ostatní věci. Jako je peněženka, voňavka, řasenka, rukavice, deodorant. No a dále to byly tady ty vánoční ponožky hebký a vlastně i tady ty kalhoty. Jo.
Ale potom jsme třeba dostali všichni jakože želičku na vlasy. A vysavač. Jo a ještě los, na kterým jsem dostala 50 korun. Přesně, dělám taky peněžky. Poprvé, co jsem na něm něco vyhrála. Pomoc, jsme tady na máčknutý. Pomoc. Policie České republiky se děláte. Probáme se tady na máčknutý. Pamatuješ, jak jsme jeli? No to mě nemá. Bíjám se! Bíjám se! Já. Tańczymy! Czekaj! Wy to nie umiecie w takiej ziemi! Ogarnij to! Siadaj! Siadaj! No to może ja tu na krześle. Tu. Nie ma. Osoba. Tak ještě jsem dostala sportovní kraťasy. Její! Jedu takhle tábor. Good night.